Krásný večer, vážení a milí přátelé. Vítejte u otázek a odpovědí Valerie Viktoroviče Pjakina z 22. června 2020. A první horká zpráva, se kterou vás seznámím, je to, že YouTube tento pořad s českými titulky blokuje. Originál v ruštině zůstává bez blokace, ale paní Ireně Anery, která, jak víte, připravuje vynikající překlady těchto pořadů, tento pořad z 22. června 2020 YouTube neumožnil nahrát, blokuje to z nějakých důvodů, nevím přesně, jaké jsou tam uváděny, takže uvidíme, co se bude dít příště, jestli ta blokace bude trvat i nadále, nebo jestli se to týkalo nějaké konkrétní věci, která se cenzorům znelíbila. Já osobně si myslím, že je to způsobeno velkým tlakem na to, aby jednak bylo znemožněno formování toho správného informačního pole u nás, a za druhé proto, že se nehodí nikomu z těch světovládců, ať je to globální prediktor nebo americké státní elity, prostě nikomu z nich se nehodí, aby mezi námi a Ruskem byly normální, natož přátelské vztahy. Takže uvidíme, počkáme si, co se bude dít dál. Každopádně tento program na kanále paní Ireny nenajdete, ale najdete ho na Uložto. A já jsem se o tom všem dověděla díky diskuznímu serveru voda.ksb.eu, kam chodím pravidelně, jak konec konců víte, protože vás o tom dost často informuji a informuji vás i o názorech některých přispěvatelů tam, protože tam se scházejí lidé, kteří studují již poměrně dlouhou dobu koncepci sociální bezpečnosti, přispívají tam i někteří překladatelé děl vnitřního prediktora SSSR, takže pokud si nevím s něčím, co se děje rady, tak jdu o radu tam a díky tomu také de facto jsem mohla dnešní pořad připravit, protože nebýt té diskuze, nebýt toho, že jsem o ní věděla nebo že o ní vím, tak bych asi velice těžko hledala tento pořad z titulky. Tak tolik úvod a můžeme se pustit do otázek a odpovědí ze 22. června. Nejprve komentátor nás přivítá, to už slyšíte, a bude následovat první otázka. Před 79 lety začala velká vlastenecká válka. A začneme následující otázkou. Už příští čtvrtek nás čeká hlasování o ústavě, a to i včetně dálkového. V souvislosti s tím tu máme velké množství otázek. Položím tu od Alexeje. Valerii Viktoroviči, vy vyzýváte, abychom šli hlasovat o změnách k ústavě z roku 1993, která je nelegitimní, protože referendum bylo o v uvozovkách návrhu ústavy. Nebyla dostatečná účast a v samotném dokumentu není ani slova o tom, že ústava je základním zákonem státu. Změny už jsou schváleny ústavním soudem a hlasování nebude mít na jejich přijetí vliv. Vypadá to tedy tak, že to hlasování je potřebné jen k tomu, aby legitimizovalo tu ústavu z roku 1993. Nedokázali to tehdy, tak se o tu legitimizaci pokusí teď. Neměla by zde platit stejná logika jako za voleb ukrajinského prezidenta, abychom se neúčastnili, abychom svou účastí nelegitimizovali chuntu? Absolutně mylná logika, říká Valerie, a o žádné legitimizaci nyní platné v uvozovkách ústavy nemůže být ani řeči. O ústavě jsme napsali analytickou zprávu.
která je dostupná na našem webu, je také součástí knihy O světě křivých zrcadel. Takže tam si to můžete přečíst zcela jasně. My žádné iluze o legitimitě stávající ústavy nemáme. Podrobně tam popisujeme podstatu postavení ústavy, kterou tu v naší společnosti v současné době máme. Jednalo se o společenskou smlouvu. Stát stál na hraně totální občanské války a celkové sebelikvidace. Bylo nutné uzavřít nějaký mír, přijmout nějaká společná pravidla, abychom zachránili náš stát. Takže fakticky to přijetí ústavy v roce 1993 před hlavněmi děl, tankových děl, které rozstříleli nejvyšší Sovět, bylo svým způsobem uzavřením tíživého a ostudného, sprostého, jak říkali sami bolševici, brest-litevského míru. Bylo to stejné, jenže náš stát si potřeboval vydechnout. Potřebovali jsme nějaká společná, všem srozumitelná pravidla, abychom zvýšili svou zdrojovou stabilitu, na jejímž základě bychom mohli začít obnovovat náš stát. To přesně se také stalo. Ano, je nelegitimní, byla přijata zcela nezákonně, fakticky nám byla vnucena, ale tato společná pravidla nám umožnila se přeskupit, sebrat síly a nyní se ta situace prudce změnila. Ty liberální síly, které stojí za střelbou na nejvyšší Sovět, které nám za podpory ozbrojených sil USA tuto ústavu vnutily, všichni ti podpindosníci už nyní nemají tak silné postavení. A vznikla tu situace, za které je nutné uzavřít novou společenskou smlouvu, zohledňující současný stav našeho státu. Jedná se o volbu, kam půjdeme a jak to uděláme. Když lidé říkají, že už se nic nezmění, tak to není pravda. Už jsem o tom mluvil. Gasudár přece řekl, že ten návrh zákona podepíše pouze tehdy, jestliže pro něj budou hlasovat lidé. To je zásadně jiný postoj k této věci. A neděláme to teď kvůli tomu, abychom zachraňovali stát před bezprostředním pádem, ale kvůli tomu, abychom si ujasnili, zda lidé chtějí, aby se náš stát rozvíjel, zda jim vyhovuje stávající stav nebo ne. A zde je nutné si uvědomit jednoduchou věc, že jedině Putin si může dovolit navrhnout provedení změn v ústavě. Nebýt tu Putin, nebylo by ani této ústavy, tedy těch nových změn. A už minule jsem mluvil o tom, že mohli ty změny provést v úzkém kruhu nahoře, aby toho manažera najatého na řízení státu uchlácholili a on vyřešil potřebné úkoly. A až by se situace změnila, tak by to zase všechno odvolali. A lidé by se až zpětně dozvěděli, že se zase prováděly nějaké změny v ústavě. Ale také je možné lidi zapojit do řízení. Putin říká, lidé se musí zapojit do řízení. Musí sami říci, musí sami ukázat těm liberálním silám, co si přeje národ. Protože rozvíjet se dál pod tou trikolorou,
pod tlakem, pod tou trikolorou, kterou nám mimochodem vnutili právě tito ničitelé státu, Čubaj a další, kteří zlikvidovali více lidí než Hitler, kteří dovedli náš stát do stavu, kdy porodnost byla nižší než za velké vlastenecké války. Je to jejich ústava a ta nám teď brání v dalším rozvoji. My musíme udělat další skok, musíme jít dál. A znovu opakuji, že takovéto plebiscity, referenda jsou uzavřením společenské smlouvy, která je buď přijata nebo není, která se buď plní nebo neplní. Ta ústava z roku 1993 přijata nebyla, přesto ji nějakým způsobem lidi plnili. To znamená, že společnost v podstatě považovala tuto ústavu za menší zlo a menší nebezpečí než rozpad státu vyvolaný odmítnutím přijmout tuto ústavu. Tak ponižující pro náš stát, která Rusko zcela připravuje o jeho suverenitu. Zcela. Ty změny nám nyní tu suverenitu vracejí do ústavy ideologii státu. Jedno i druhé je v podstatě vyjádřením přání určitých společenských mas. Tehdy byli lidé dezorganizovaní, rozštěpení, neměli své řídící struktury, neměli podporu ve státním řízení, protože nejvyšší sovět spíše předstíral, že hájí zájmy lidí. Kdyby to dopadlo tak, jak to nejvyšší sovět plánoval, tak by to tu u nás vypadalo jako na Ukrajině. Protože tehdejší nejvyšší sovět se od současné rady ničím nelišil. Mám na mysli od té současné ukrajinské rady. Proto je nyní náš úkol následující. Když Putin říká, musíme to udělat tak a tak, a oni mu odpovídají, tak toto dělat nebudeme, tak jim na to Putin namítá, lidé to udělají. Lidé to požadují a jestliže jejich zájmy nezohledníte, tak nebudete moci dále řídit. A teď je tedy třeba předvést, zda lidé skutečně chtějí suverenitu, zda chtějí rozvoj svého státu, zda chtějí mírové nebe nad hlavou, co vlastně ti lidé chtějí. A Putin říká, lidé, vy budete hlasovat a já to podepíšu. Jestliže to neodhlasujete, tak je zbytečné se s tím namáhat. Nač? Aby bylo zneváženo všechno to, co lidé, kteří nejsou lhostejní, vnesli do společenské smlouvy? Ty změny? K čemu by to bylo? Aby byla ta tvořivá iniciativa mas spláchnuta do záchodu? Ne, já to takto nepodepíšu. Jestliže to neodhlasujete, já to nepodepíšu a zachovám tak tvořivý potenciál těch lidí, kteří ty změny prosazovali a zůstanou tak viset jako Damoklův meč nad všemi liberasty. Je třeba si zvolit. Chcete, aby váš stát měl budoucnost, tak běžte a hlasujte pro ty změny, ať už se vám to líbí nebo ne, ať už se vám líbí nebo ne. Nelíbí se vám jejich komplex, někomu tam výslovně vadí Putin. A koho byste chtěli? S jakým jménem se pojí z mrtvých vstání našeho státu? Kdo nyní drží ve svých rukou veškeré řízení? Změna lídra, ať už se vám to líbí nebo ne, znamená ztrátu kvality řízení. Stojíte o snížení kvality řízení? Položte si tuto otázku. Putin svými konkrétními činy dokázal, že je ruský vlastenec. Svými konkrétními činy to dokázal. Na výsledky jeho práce se můžete podívat z oken svého auta nebo z oken svého domu. Přece vidíte, jak se život mění k lepšímu. Ale tato koloniální, kryptokoloniální ústava, ta společenská smlouva, nám neumožňuje rozvíjet se dál.
Liberasti, všechna ta liberastie, i ti takzvaní patrioté, nechtějí dále pracovat pro zájmy lidí. Trochu jsme to tu dali dokupy, nechali ten dobytek vydechnout, teď to přeformátujeme a dál budeme Rusko vykrádat. Proč by lidé měli žít normálně? Putin nařídí, aby lékaři dostali peníze a místní úředníci. Jak si to představuje? Ty peníze, co přišly z ústředí, jsou přece moje, ty jsou na můj domeček, na nějaké té riviéře. Putin nařídí, vyplácejte peníze na děti a úředníci jsou z toho v šoku. Naše peníze rozdat rodinám s dětmi, vždyť já už jsem si naplánoval koupit domku na Floridě. Změnil se systém řízení. Už tu není sovětský systém. Když tenkrát město potřebovalo postavit silnici, tak se ta silnice postavila. A dnes se vás úředník zeptá, a kde přesně se píše, že mám povinnost tu cestu postavit? Ukažte mi to v mých služebních směrnicích. A ty směrnice jsou napsané tak, že nikdo za nic neodpovídá. Když nějaký soustružník zkazí výrobek, tak mu ten zmetek strhnou z výplaty a úředníci, ať napáchají jakékoliv škody, za nic nejsou odpovědní. A opět obsadí nové funkce a jede se dál. Náš systém řízení je feudální. Líbí se vám? Ne, lidem se to nelíbí. Tak proč nejdete hlasovat pro ty ústavní změny? Proč se zvedl takový odpor proti těm změnám? Protože tento feudální systém řízení bude muset být zrušen. Úředník bude muset odpovídat za kvalitu své práce. Proto se proti těm změnám rozeběhla propaganda. A zde bychom si měli promluvit o takovém jevu, jakým je móda. Zdálo by se, co mohou mít ústavní změny společného s módou. Jaká móda? Vysoká móda, móda ve volbě auta a tak dále. Je to jedno. Co znamená móda? Že musím zapadat, být in. A získat díky tomu přístup do určitého prostředí, musím být módní. A kdo určuje ty parametry toho, co je módní? V čem spočívá ta móda? Proč se jedny značky stávají módními a jiné to nedokážou? Proč ti dva homosexuálové, ten italský módní dům, jakmile ti dva řekli, že homosexuálové nemají dostávat děti do výchovy, že když se děti rodí v normálních rodinách, mají v nich být také vychovávány, tak okamžitě přestali být módními, dokonce si už ani nemohu na tu jejich značku vzpomenout. Byla módní a potom to jejich vyjádření okamžitě o svou módnost přišla. Proč? Móda je nástroj nařízení davu. Jaká je dnes lidem vštěpována móda? Je módní znevažovat stát, rozvracet ho, to je trendy. Opovrhovat státem a říkat, my chceme pokaždé někoho jiného. Na Ukrajině jsou v tom teď opravdu v uvozovkách trendy. Zvolíme si toho šaška, alespoň se zasmějeme. Je to teď hodně zábavné? Musíte si uvědomovat, že móda je nástrojem řízení davu. A nyní je tato móda s veškerým úsilím aktivována a zapojována do boje proti změnám ústavy. Proč? Protože budou-li ty změny ústavy přijaty a Putin si udrží řízení státu, tak to znamená, že zdroje Ruska budou využívány v zájmu občanů Ruska, že úředníci budou pracovat pro zájmy občanů Ruska místo toho, aby zde kradli své nakradené kapitály, vyváželi ven a usazovali se v Londýně, kde je potom s radostí věší a ty peníze jim zabavují a stejně se tam hromadně derou. Vždyť tak se dostanou blíže k páníčkovi. No ano, tam toho pověsili, ale já budu přece páníčkovi sloužit lépe. A to vše se odvíjí od módy. Módní je tohle, módní je tamto, tohle je teď prostě módní, tamto není. A nyní se zavádí móda, že jít hlasovat za změny v ústavě není in.
A to se musí stát mezi lidmi masovým trendem. Takoví třicátníci si 90. léta nepamatují, v podstatě si je nepamatují. Což pak ze svých školek viděli, co to jejich rodiče stálo za úsilí, aby je nakrmili a oblékli? Odvedli je do školky, kde bylo čisto, útulno, dostali najíst, ať už to jídlo bylo dobré či špatné, hlad neměli. Měli tam hračky, pozornost. A když tito lidé vstoupili do života, tak už Putin stát změnil postupně k lepšímu. A proto také ti školáci tak lonou k Navalnému. Oni si to nepamatují, nevědí, co bylo v devadesátkách, neviděli, jak se náš stát utápěl v krvi, když mladí kluci, běžte se podívat na jakýkoliv hřbitov a koho tam najdete. Uvidíte tu masovou úmrtnost v devadesátkách a velmi mnoho mladých lidí, kteří tenkrát zemřelo. Tenkrát umíralo velmi mnoho mladých lidí, ale oni teď přece patří k liberastům. A tam není módní o tom mluvit. Je tam módní vykřikovat, že Putin náš stát rozvrací a že jsme si tu užili v devadesátkách. V devadesátkách jste nemohli nechat auto na ulici, protože by vám ho zničili a dnes lidé přemýšlejí, zda si koupí jedno auto nebo dvě. Zda si koupí auto nebo byt, či si zajedou někam na dovolenou, protože to je módní. A díky této módě v autech, oblečení a tak dále, se buduje odmítání přijetí těch změn. Protože to není módní. Podporovat stát není módní. My přece nejsme závislí na tom, jak je řízen náš stát. Koukněte se na Ukrajinu, jak na tom nezáleží. A v ostatních státech. Na tom také nezáleží. S otazníkem. Tato v uvozovkách nezávislost na řízení státu se podobá tomu, jak je pasažér v autobusu v uvozovkách nezávislý na způsobu řízení řidiče autobusu. Pokud si ten řidič bude hrát na taxík a jezdit jako šílený, lidé budou při jízdě létat sem a tam. Tak to znamená jednu úroveň jejich komfortu, když řidič pojede opatrně, bude dodržovat dopravní předpisy, a ze zastávek vyjíždět a brzdit u nich plynule, je to jiná úroveň komfortu. Nebo jste nikdy neviděli, jak to vypadá, když člověk nestačí vystoupit a řidič se rozjede a táhne sebou člověka skřípnutého ve dveřích? Tak si to promítněte na stát, vždyť je to stejné. Když volíte hlavu státu, tak volíte řidiče toho velkého autobusu v podobě státu. Na jeho řízení potom závisí úroveň vašeho života. Když to byl Jelcin, tak náš stát rozprodávali do šrotu, nikdo si ho nevážil, ve státě probíhala občanská válka, lidé tu umírali hlady. Nastoupil Putin a ta situace se postupně pomalu začala měnit. Je proto nutné si uvědomovat, že mnozí jsou proti těm změnám jen proto, že je to módní a že mají strach projevit se jako odlišná individualita. Ten dav, ta smečka, do které chtějí zapadnout, by je jinak odvrhla. Jen si vzpomeňte na ten bordel okolo Bolotného náměstí a toho, kdo je či není in. Úplně to samé je nyní využíváno ve vztahu k těm změnám. Jen aby ty změny nebyly přijaty a Rusko zůstalo koloniálním. Když lidé za ty změny hlasovat nebudou, Putin není sebevrah a svou zemi miluje, tak bude vědět, že v takovém případě to nemůže podepsat. Protože jeho manévr nebude podpořen a ta tvořivá iniciativa MAS musí zůstat zachována. Protože jinak to dopadne tak, my jsme tě podpořili a ty jsi to nedokázal. Proto se také obrátil k národu. Rozhodněte, co si přejete. Zda podpoříte svůj stát nebo ne, zda chcete mírový život nebo ne, zda chcete být otroky nebo hospodáři ve vlastní zemi.
Co přesně chcete? Je módní být otrokem Velké Británie. Je módní vykřikovat, že Putin celou zemi rozvrátil. Přestože všechno jasně ukazuje, že je tomu naopak, že všechno vybudoval. Takže o žádnou legitimizaci ústavy z roku 1993 nejde a jít nemůže. Jedná se o uzavření nové společenské smlouvy a Putin zvolil tu nejoptimálnější variantu, variantu celonárodního referenda, kde hlasuje obyvatelstvo. Kdo chce normální život, kdo chce, aby se náš stát rozvíjel, kdo se nechce plazit po kolenou před zahraničním páničkem, ten půjde pro ty změny hlasovat. Tak to vypadá ta situace. A ještě jedna okolnost, která je velice důležitá s ohledem na hlasování o změnách. Rusofobie, zuřivá rusofobie, se začala převlékat za patriotismus v uvozovkách. Nyní si jeden spisovatel, který dává hodiny ruského jazyka, hraje na v uvozovkách patriota. Ale on už je porobený, je přesvědčen o tom, že Rusko nemůže být suverénní. Nemůže. Neumí to, že ho Západ vždy bude řídit. Ale je to patriot a zakládá politickou stranu. Další, který se neustále poflakuje u Solovjova, předvádí zuřivou rusofobii, zuřivou nenávist k Rusku a také to skrývá za vlastenectví. Uvedeme si příklad toho, jak se to dělá, takový v uvozovkách patriotismus. Což pak ruští kupci mysleli na národ Čukčů, ta pakáž tam přijela a chtěla jen ovládnout jejich území. A proč se tam cpali? Čukčové onemocněli, nakazili se a umírali. Lidé onemocní a umírají na různé nemoci, tak se pojďme podívat na jinou takovou věc. Bílí kolonizátoři se vycpali na americké území. A co se stalo? Začali čistit území od původního obyvatelstva. Nejenže tam zavlekli nemoci, cíleně indiánům rozdávali nakažené pokrývky, aby mezi nimi vyvolali epidemie různých nemocí a indiáni vymírali. O něčem takovém ten skalní v uvozovkách patriot nemluví. Ten obvinuje ruské kupce, kteří si dovolili proniknout na Kamčatku k Čukčům. Tak se pojďme podívat na osud těch Čukčů. Ty totiž léčili a proto přežili. Víte, když globalizace je proces objektivní a zrušit či zakázat tu globalizaci není možné. Když tam nepůjdete vy, přijde tam někdo jiný. Když někam přijdou evropští kolonizátoři, tak likvidují obyvatelstvo. Kde jsou původní obyvatelé Tasmánie? Jak se chovali k původním obyvatelům Austrálie? Co se stalo s původním obyvatelstvem Severní Ameriky? Bylo zlikvidováno. A co se stane, když někam přijdou Rusové? Přišli k nim Rusové a Čukčové se zachovali, zachovali si svou kulturu, získali možnost žít pod křídlem silného státu a ochránit tak sebe i svou budoucnost. Lidé umírají na mnoho nemocí, ale nakonec si vypracují imunitu. A když někam přijdou Rusové, tak s nimi přijdou i nemoci té civilizace, která by tam stejně tak jako tak jednou dorazila. Jenže Rusové ty lidi začali léčit, oni si vypracovali kolektivní imunitu, problém se vyřešil a národ zůstal zachován. Zachovala se jeho kultura a ten v uvozovkách patriot, z toho viní Rusy. Co tam lezli, to kdyby tam přišli evropští kolonizátoři z Ameriky, tak by tam bylo všechno OK. Víte, to je neustálé překrucování, to neustálé svaté přesvědčení, ta Overtonova okna, oni to umí a my ne, oni dokázali tohle a my ne.
tohle to neustálé fňukání. Kdo ho to nazval ruským spisovatelem? Je to jen fňukal. On měl k dispozici skvělý materiál. Skvělý materiál. A ten film, který natočil pro televizní kanál Hvězda, byl odporný. A proč? Protože jeho cílem je ničit vůli k odporu. Proto také dostává možnost vysílat. Vyzkoušeli si to na menší referenční skupině, dopadlo to dobře. Teď ti dáme politickou stranu, abys měl větší působnost. Pustíme tě do televize a budeme tě chválit jako ruského spisovatele. Potom se k tomu přidá ten druhý s jeho řečmi o tom, jak jsou Rusové špatní, že si dovolili obsadit tak obrovské území a navíc tam zachovali všechno původní obyvatelstvo. Nikoho nezlikvidovali. Ale jednou tam přišli ruští kupci a místní onemocněli nemocí, která se tam dříve nevyskytovala. A že to pro ně zafungovalo jako očkování a dokázali se díky tomu zachovat v dějinách? Ne, o tom budeme mlčet, musíme to odsuzovat. Evropští kolonizátoři v Americe samozřejmě jednali lépe. Dnes se nám snaží podsouvat, reálně nám podsouvají provokatéry, demoralizátory, panikáře jako společenské lídry. Tak na to si musíme dávat veliký, opravdu veliký pozor. Vždyť jde o překrucování. Oni mají oba u Solovjova i na dalších televizních kanálech dveře otevřené. Jen houšť, špiňte Rusko, omezujte možnosti Ruska se bránit. Neustále jim vtloukejte do hlav, že proti Západu nic nezmůžou. Ale to není důsledek toho, že by věděli, jak jsou řízeny složité sociální supersystémy. O něčem takovém oni ani neslyšeli. Chovají se takto v důsledku své upřímné nenávisti k Rusku. Oni upřímně chtějí sloužit svému západnímu páničkovi a proto neustále říkají, ano, naši dědové byli velicí, ale my takoví nebudeme, nemáme na to, ale pojďte všichni ke mně do mé v uvozovkách vlastenecké strany, budeme si vzájemně plakat na ramenou a úpět, jak nás ničí. To se dělá kvůli tomu, aby ty lidi koncentrovali a znemožnili jim bránit zájmy své i svých rodin. Všude probíhá rozsáhlý útok proti suverenitě, útok proti ruskému světu. Vytvářejí falešné lídry a poskytují jim příležitost na svých kanálech. Nechávají je neustále vystupovat a oni vše překrucují. Stejně jako dřív nám vnucují. Oni pracují v logice 80. let. Vštěpují nám komplex viny. Že Rusové se musí ze všeho kát a všechno dobré a světlé přichází vždy jen ze Západu. A tohle vydávají za vlastenectví. Já jsem speciálně příjmení těch dvou hajzlíků nevyslovil. Takže ten boj o suverenitu plane s plnou silou a jestli si někdo myslí, že se z toho dostane na zádech Gasudára, tak se velice mýlí. Každý na svém místě musí bojovat za své zájmy o svůj stát. Jestliže to nebudete dělat, podívejte se na osud amerických indiánů, budiš vám to názorným příkladem. Asi jste zapomněli, co tady prováděl Hitler, když přitáhl se svými spojenci na naše území. Nebo jste zapomněli na ta takzvaná svatá 90. léta, když jsme hromadně vymírali? Ale rozhodnout si to musí lidé sami. Každý, kdo se teď dívá na tento pořad, musí učinit svou mravní volbu, co podpoří, zda bude proti změnám nebo pro ně. Další otázka.
Na webu www.kreml.ru byl 19. června zveřejněn článek Vladimíra Putina 75 let od velikého vítězství. Společná odpovědnost za dějiny i budoucnost. V souvislosti s tím tu mám otázku od Jakova. Valerii Viktoroviči, je z vašeho pohledu Putinův názor o bolševicích objektivní? A je tu uveden citát z článku. Dávali o sobě znát kruté zlomy způsobené revolucí a občanskou válkou, nihilismus, znevažující vztah k národním dějinám, tradicím a víře, které se pokoušeli zavádět bolševici, obzvláště v prvních dnech po svém příchodu k moci. Konec citátu. Já osobně si myslím, že tato věc vyžaduje vysvětlení, neboť bolševici se celkově řídili marxistickou ideologií a skutečně se dopouštěli výše vyjmenovaných činů. A to i přesto, že byly zaměřeny na blaho většiny, nebo přece jen byly různí bolševici, vždyť ta existence idiotů s dobrými úmysly je prokázanou skutečností. Bolševici byli jen jedni, říká Valerij. Byli to lidé, kteří zachránili Rusko, kteří provedli jeho industrializaci, provedli Rusko vítězně zkouškou ohněm v podobě velké vlastenecké války a vytvořili velmoc číslo 1. Ale ti bolševici museli pracovat v reálných historických podmínkách. Samotná strana bolševiků byla velice málo početná, jenže náš stát je velký. A v důsledku řízení, které vybudovala dynastie Romanovců a jmenovitě dva poslední carové, Alexandr III., který vydal výnos o kuchařčiných dětech, což ve své podstatě připravilo náš stát o vlastní národní kádrový sbor, a Mikuláš II., který natolik všechno zahnal do slepé uličky, že náš stát neměl mít vůbec žádnou budoucnost, Neměli bolševici na výběr, buď se všemi, koho k tomu mohou využít, pracovat na záchraně státu, nebo zůstat stát stranou a dívat se, jak se stát zhroutí. Právě jsme mluvili o ústavě, o společenské smlouvě. Čelili ohromnému vnějšímu tlaku, potýkali se s absencí kádrového sboru uvnitř státu. Strana byla málo početná, takže se rozhodli vytvořit širokou koalici. A nyní jsou bolševici řazeni do jedné strany s bundovci, trockisty a dalšími, kteří se k ním přidali. Oni potřebovali získat alespoň nějakou kádrovou základnu, aby s ní zabezpečovali stát, a také potřebovali snížit vnější tlak. Zatímco trockisté k tomu měli zcela jiný přístup. Trockisté neměli za cíl záchranu Ruska. Bolševici říkali, potřebujeme oddechovou pauzu, musíme uzavřít Brest-Litevský mír, za každou cenu si musíme vydechnout, abychom zachránili stát. A Trockij, ani válka, ani mír, rozpustíme armádu a Rusko schoří jako zápalná šňůra při rozpoutání světové revoluce. Pokud to budete hodnotit podle jednotlivých postav, podle ideologie, tak uvidíte tu jednoduchou věc, že bolševici vždy pracovali na záchraně svého státu, vždy. Zatímco trockisté se pokoušeli využít náš stát k tomu, aby s ním experimentovali a použili ho k rozpoutání světové revoluce. Ten boj probíhal se střídavými úspěchy. A velmi mnoho kádrových, tak říkajíc skutečných bolševiků, zahynulo v těch takzvaných v uvozovkách stalinských represích.
Skvělý vojenský teoretik Alexandr Andrejevič Svěčin, generál ruské armády, generál hlavní výzvědné služby, byl třikrát trockisty zatčen. A až po třetí v roce 1938 se jim povedlo ho nechat zastřelit. Byl to bolševik. Ten bojoval za svou zem, podílel se na revoluci, aby náš stát zachránil. Na základě jeho strategie, kdyby Alexandr Andrejevič zůstal naživu, tak by nebylo nutné psát koncepci sociální bezpečnosti. Od té jeho strategie ke koncepci sociální bezpečnosti zbýval jeden jediný krůček. Jeden jediný. Kdyby to bylo sepsáno, mohlo všechno být v pořádku. Bolševici byli nuceni využívat všechny, koho jen mohli, aby zachránili stát. A ten stát dali dohromady. Naskýtá se otázka, a kdo se celou tu dobu přitom dopouštěl své vole? U nás přece proběhl trockistický revanč. Trockista Chruščov nastoupil po Stalinovi. A koho obvinili? Právě bolševiky. Za všechno mohli ti zlí bolševici. A ve výsledku to dopadá tak, že trockisty necháváme na pokoji, prostě jejich existenci přehlížíme. Prý démon revoluce, to se říkalo o Trockém. Zajímavé, že? A ta bolševická pakáž stát neustále terorizovala a nějak omylem se jí přitom povedlo vybudovat velmoc číslo jedna. A tohle je světový trend. Je to uvedeno v naší vlastní historiografii. Všechny síly, které bolševici využili k záchraně státu, jsou sjednoceny pod jedním názvem bolševici. Sjednotili to proto, aby bolševiky umazali krví, pošpinili je, pomluvili, aby tak zlikvidovali Rusko, připravili ho o jeho přirozenost, o jeho přirozený základ, aby se jeho řízení nemohlo obrodit. Kolik toho víme o účasti generálů? A přesněji o tom, jak generálové hlavní výzvědné služby a ústřední dělostřelecké zprávy organizovali velkou říjnovou socialistickou revoluci? Kde byl její reálný hlavní stan? Byl snad tam, kde se vykecával Trocký? Nebo přece jen v budově kontrarozvědky, kde měli vlastní telegraf, vlastní telefonické spojení a sama budova byla ochraňována Aurorou a dalšími loděmi? Jenže Putin je hlavou státu a nemá kvůli tomu možnost mluvit takto přímo. Je nucen využívat všeobecně srozumitelnou terminologii, obzvláště když se obrací k Západu a zároveň i k nám. Ta otázka bolševismu je nyní předmětem aktivní diskuze, ale ten problém vůbec není ve společnosti vyřešen. Všichni si velmi dobře uvědomují, že jsou bolševici špiněni, ale v čem to jejich pomlouvání spočívá a jaký je ideologický základ, abyste si v tom udělali jasno? Je jim koncepce sociální bezpečnosti a co neustále slyšíme o KSB, to samé, takový debilové. Ale reálně mi KSB a DVTR umožňují, že stačí, abych se podíval na zprávy, na jejich širší spektrum a mohu z toho pro vás udělat analýzu. I vy to můžete udělat. Prohlásit matematiku za kacířství je stejné jako prohlásit za kacířství koncepci sociální bezpečnosti a dostatečně všeobecnou teorii řízení. Putin je nucen využívat tu terminologii, která existuje. On přece nepíše své články kvůli tomu, aby šťouchal do vosího hnízda, ale aby vyřešil zcela určité úkoly v řízení. Nyní je celý svět vystaven velice silnému manévru pod názvem koronavirus COVID-19. Jak bude vypadat svět po provedení tohoto manévru? Kdo a jak bude rozhodovat o budoucím světovém řádu?
To jsou nyní ty úkoly. Putin je nucen teoretizovat v této otázce, je nucen nastolovat tyto otázky a vytrhovat se kvůli tomu z průběžného reálného řízení státu. Proto napsal takový článek, neboť je nucen zohledňovat reálný stav řízení, je nucen zohledňovat reálný stav našeho státu, že ještě nejsme suverénní, že stát v žádném případě zatím nemůže dát najevo svůj bolševismus, stejně jako nemůže prohlásit, že představuje ruský svět, protože to tak není zavedeno. My jsme díky těm trockistům, kteří nastoupili po Stalinovi, vždyť potom byli nahoře už jen trockisté a ti připravovali stát k jeho zaprodání. SSSR rozvrátili jen půl roku předtím, než by se byli zhroutili USA. A zachránili je tak. V roce 1971 se měl světovou měnou stát rubl, protože tehdy se dolar s konečnou platností zhroutil. Ale sovětská vláda řekla, ne, my budeme obchodovat jenom v dolarech. A vzpomeňte si, jak byla zlikvidována RVHP. Měli jsme tento skvělý pracovní mechanismus RVHP. A co udělal Gorbačov? Vše převádíme na dolar. A proč? Protože bylo nutné zachránit USA, zachránit západní svět a zajistit množstvím produkce států Rady vzájemné hospodářské pomoci. Ten papír natisknutý tam. Tam udělali vývěsní štít, vysoké životní úrovně, ale reálně za ním nic nebylo. Reálné bohatství bylo v Rusku, v SSSR a ve státech RVHP, ale DAF si koupili za žvíkačku, salám a džíny a náš stát zlikvidovali. Ani teď nám nedávají možnost obnovit si svou suverenitu, to proto se Putin obrací na obyvatelstvo. Teď tu vznikla unikátní situace. Hlasujte a bude to tak. Jestliže hlasovat nebudete, tak prošvihnete toto okno otevírajících se možností a potom je mi to líto, ale míra krvavosti nadcházejících událostí závisí na míře osvojení si znalostí o řízení celou společností, znalostí jejichž nositeli jsme my, zastánci koncepce sociální bezpečnosti. Je třeba se aktivně účastnit řízení státu a je také nutné chápat Putina. On nemůže vyjadřovat přání nějaké úzké skupiny. Je nucen postupovat v širokém záběru spektra, využívajíc tu terminologii, která vyvolává ten nejmenší odpor. Tedy ty obrazy, které přijímá to sformované řízení, v jehož rukou se nyní nachází Rusko. Jinou možnost prostě nemá. Postarali jsme se snad o to, aby Putin mohl říci, ruský bolševismus nechte na pokoji, ten odjakživa Rusko zachraňoval. Ruský bolševismus tu byl i za Ivana Hrozného, i za Petra I., i za Mikuláše I. a také za Stalina. I nyní je to ruský bolševismus, který obrozuje náš stát. Udělali jsme něco? Já nějak neviděl jedinou analytickou zprávu v tomto duchu, zajišťující právě tento manévr od některých soudruhů. V současné době vidíme v televizi v souvislosti s těmi protesty, jak v USA boří mnohé. A ještě okamžik, říká Valerii. Já neustále mluvím o masových statistikách. O tom, že je to právě váš aktivní postoj, který je určující pro vaši budoucnost. Ptají se, a jak náš aktivní postoj zapůsobí na to či ono? Je to velice jednoduché. Jak se Putinovi podařilo mnohé v našem státě obnovit? Když nastoupil do čela řízení, stát byl fakticky neovladatelný. Trhaný na kusy různými klanově korporativními skupinami jednoduše se propadal do nebytí. A na Dálném východě, to bylo v prvních letech 21. století, najednou lidé v regionálních volbách odmítli hlasovat pro kandidáty. Úplně. Vybrali jim jiné kandidáty a oni odmítli hlasovat i pro ně. Bylo nutné změnit pravidla. Putin jim s oporou na tento případ řekl, pánové, vy tu už fakticky nic neřídíte, jestliže nezměníte situaci ve státě. Nevejdete lidem vstříc, nezohledníte jejich zájmy, tak to bude znamenat váš konec.
Kdyby nyní na té Ukrajině nešli hlasovat pro Zelenského, tak by si nemohli risknout provádět takové operace, jako je prodej půdy nebo posílení války na Donbasu. Protože tenkrát uviděli, to je konec, ztrácíme půdu pod nohama. A pro Putina byla tato iniciativa mas, které se odmítly účastnit těchto bojů v úzkém klanovém kruhu, když nemohli postavit vlastní kandidáty. Každý tehdy navrhovaný kandidát byl takový zloděj, takový vykutálený ptáček, že bylo lepší zůstat bez řízení, než nechat se řídit takovou bandou, která by jen vykrádala stát. Lidé se vzepřeli a řekli ne, my volit nepůjdeme a zmařili několik voleb. A to dalo Putinovi možnost srovnat celou elitu a dopracovat se až k tomu dnešnímu dni. Tak to o těch masových statistikách přemýšlejte. Jak se budete chovat, zda se budete účastnit toho hlasování o změnách nebo ne? Další otázka. V USA v souvislosti s těmi protesty nyní pozorujeme, jak jsou bořeny památníky. Prý postavené otrokářům, jak nám říkají. Ano, Columbus, Cervantes, otrokářům, ano. V souvislosti s tím tu je otázka, co je to vlastně za jev, ten památník opát? Jakmile byla nastolena sovětská moc, tak jednou z jejich prvních aktivit se stala sovětská monumentální propaganda, tedy výstavba určitých památníků. Budování a boření památníků veškeré lidstvo provádí odedávna. Dělo se to ve starověkém Egyptě, ve starověkém Římě. Jeden faraon či Cézar bořil památníky toho předchozího a vztyčoval své vlastní. Nebo měnili těm památníkům obličeje, nebo byl ten památník předchozímu vládci nějak schválně poškozen a tak dále. Takže to není nic nového. Památník symbolizuje určitý jev. A boření památníku, jeho likvidace, znamená zpřetrhání vazeb na předchozí stav řízení a orientace a názorná ukázka toho, že teď se půjde jinou cestou. A v tomto ohledu nejde o nic nového, co by se v lidských dějinách nevyskytovalo. Ale ve vztahu, řekněme, k Ukrajině a USA, to má zásadní význam. I v Evropě probíhá čistka jako příprava na její budoucí přeformátování. Má tam přece být vybudován evropský islámský chalífát. Takže ty památníky je nutné předem zbořit, aby nová kultura mohla přijít na uvolněné místo. Co se týká USA a Ukrajiny, tak tyto dva subjekty nedisponují historickou státností. Ukrajina vůbec ne, a proto ji ta likvidace Leninových památníků mění v obyčejné území, jen v území, o kterém potom bude rozhodnuto, v jaké zájmové zóně se bude nacházet a jak. USA by chtěly, aby Ukrajina schořela v ohni války, který by se rozšířil do Ruska i do Evropy. A potom by se státní elita USA udržela v sedle a USA by mohly zůstat světovým hegemonem. Ale to se nestane. U nich se rozběhly ty samé procesy. Oni v podstatě nemají žádné své dějiny. Sotva s formováním svých národních státních dějin začaly a památníky proto pro ně mají zásadní význam. Neboť určují, kým jsou. No například zbořit památník Columbovi, poškodit památník Cervantesovi. Chápete? To je pád, to je absolutní degradace do temných věků. Sami zcela likvidují svůj stát. Z tohoto státu, z tohoto tavícího kotle je možné vytavit cokoliv. A zde se znovu dostáváme k tomu Putinovu článku o bolševicích. Jaký památník v světlu je nejuctívanější? Památník Leninovi. Jaký památník tento týden postavili v Německu? Památník Leninovi. Bolševismus je tím úhelným kamenem rozvoje veškeré civilizace na planetě Zemi a bolševismus musí získat teoretickou podporu. Co u nás nyní dělají? Pod rouškou bolševismu nám podsouvají trockismus.
A to je něco, co nesmíme připustit. My nejsme žádní Ivanové, kteří si nepamatují svůj původ. Musíme si uvědomovat tu hlubokou konceptualitu, tu hlubokou ideologii ruského státu, základ ruského světa, musíme chápat ruský bolševismus. A jak to vypadá pro USA, vypadá to pro ně bledě. Minule jsme mluvili o pěstování speciálního nástroje k rozvracení státnosti v podobě černošské komunity. Všichni jsou teď bez sebe z toho, jak je tam nutí líbat nohy Afričanům. Objevil se dokonce takový mem, lidé, kteří nikdy nebyli otroky, nutí k pokání ty, kteří nikdy nebyli otrokáři. Ano, mnozí z nich tam přijeli až ve 20. století, ti, kteří teď prosí odpuštění u těch černochů. Tady je zajímavé, že Valerie používá slovo negr, tak jestli kvůli tomu to zabanovali. Uvidíme, jestli budou banovat dál tyto pořady s českými titulky, anebo jestli to nebylo třeba kvůli tomu slovu nebo těm slovům negr. Ale rasismus rasismem nevyléčíte, to je třeba si uvědomovat. A proč je to všechno podnikáno? Každý si teď může vyhledat v Yandexu nebo v Google takový výraz odrovnej bělocha. Kdysi bylo takové hnutí, taková trendy móda, asi v roce 2013, přibližně v tomto období, jejíž podstatou bylo, že černoch musí jednou ranou odrovnat bílého člověka tak, aby ho složil na zem. Nyní se lidé diví, co ta babička či ten děda udělali tomu svalnatému černochovi, který je praštil do obličeje, aby spadli a zůstali ležet. To jim bylo naočkováno už v roce 2013 speciálně a nikdo v tom nic špatného neviděl. Byla to taková móda, bylo to in. Tak zaprvé, kdo si to tenkrát odnesl především? Bílí učitelé, kteří vyučovali v černošských školách. To právě oni si to v první řadě vždy odnesli. Je k dispozici spousta videí, kde takto v uvozovkách odrovnávají učitele. Bílí učitelé odešli, takže ta výuka v černošských školách se vytratila docela. A začala být pěstována pouze rasová nadřazenost. My jsme 400 let byli otroky, teď to těm bílým budeme vracet, dokud si těch 400 let neodpracují. Takto nyní pracují na likvidaci státu. Těch 8% a třeba i celých 13% černého obyvatelstva Ameriky nedokáže destabilizovat celý systém, smést ho. Ale dokáže ho destabilizovat tak, aby mohl být přeformátován. Přesně kvůli tomu v nich vypěstovali ten černošský rasismus. A nyní se to projevuje v tom líbání nohou, mytí nohou černochům a tak dále. Lámou obsah, narušují tu vnitřní celistvost, ten vnitřní pilíř u amerického obyvatelstva. Ti černoši nemohou nic sami vybudovat, protože nemají potřebné znalosti, byli cílevědomě připravováni o znalosti, bylo zajištěno, aby měli dostatek volného času na asociální způsob života kvůli jednomu cíli, aby se ty bandy v potřebné chvíli a na potřebném místě projevily a smetly stát. A potom jen si to vezměte v Seattlu, tam posedávají lidé a mají Havaj. My tu máme takovou komunitu, my tu jsme všichni za všechno dobré a proti všemu špatnému. Řekněte, jak dlouho by tam ti lidé asi posedávali, pokud by jim nerozdávali bezplatně jídlo, vodu, neposkytovali zdravotní pomoc, nic z toho. To znamená, že v uvozovkách někdo jim tohle všechno zajistil. Jak ti to krásní a oduševnělí lidé dokážou zajistit fungování kanalizace, plynového hospodářství, výrobu v montážních provozech. Jak to udělají? Nic z toho nedokážou.
ale na základě takto vytvořeného obrázku je možné zrealizovat přeformátování státu. A až to bude zapotřebí, tak je jednoduše vymetou, úplně jednoduše a bez speciálních ohledů. Příkladů toho, jak potlačovali dřívější v uvozovkách vzpoury, protože to není povstání, dokonce ani vzpoura. Já ani nevím, jak bych to pojmenoval. Nepokoje, ano, v podstatě ano, černošské nepokoje. Můžete se o tom dočíst dokonce i na Wikipedii, nemluvě o serióznějších zdrojích. Takže co se tam děje? V kořenu se mění základ budoucích amerických států. USA jsou přece tvořeny státy a teď je přeformátovávají. Musí jim být sformovány nové dějiny, aby se alespoň nějak přenesly na tuto půdu, aby se přestali považovat za stát imigrantů. To znamená, že památníky těm, kteří zakládali první imigrantské státy, či památníky cizincům, jako byl například Cervantes, musí zmizet, protože tam musí vzniknout nějaká kořenová kultura. A to teď probíhá. Napřed máte nějaký obraz, ano? Nějakou mazanici, nebo třeba i dobrý obraz, který je nutné nějak zakrýt. Tak co uděláte? Nanesete nějaký základní nátěr a nakreslíte přes ně něco jiného. To samé nyní probíhá v USA, přetírají všechno tou základní barvou. Proto takový masivní památníkopád, přičemž bourají památníky všem. Další otázka je od Sergeje. Valerii Viktoroviči, okomentujte prosím nové vzplanutí koronaviru v Číně, ke kterému tentokrát nedošlo na jihu, ale na severu v Mandžusku a v oblasti Pekingu. Není to varování pro Čínu od globalistů, že svou z jejich hlediska nesprávnou vnější politikou ve vztahu k Indii zasahuje do globální politiky a poškozuje jejich zájmy? Vždyť se kvůli tomu může plně opakovat situace, kdy konkvistátoři zlikvidovali civilizaci Májů a Aztéků, kteří byli pro globalisty pokladnicí velice cenných technologií stabilního řízení davoelitářské společnosti, o které tak potom prakticky zcela přišli. Indie je přece podobnou pokladnicí. Ne, zde je vše zcela mylně pochopeno. K žádnému konfliktu takového charakteru, jak je popsáno v otázce mezi Indií a Čínou, nedochází. Naopak se mezi Indií a Čínou rozvíjí rozsáhlá kulturní spolupráce, která umožňuje přebírat biotechnologie řízení společnosti z Indie a přenášet je na čínskou půdu. A v tomto ohledu čínský herec hongkongského původu Jackie Chan natočil takový kultovní film Božská relikvie. V tom posledním díle se míchají dvě kultury, ta čínská s indickou. Takže zde vše probíhá normálně. A ten konflikt, ke kterému teď došlo a který se pokoušejí nafouknout, vždyť se podívejte, jak čínské, tak i indické vedení se ze všech sil snaží ten konflikt vyžehlit. Došlo tam k potyčce, dá-li se to tak říci, s nadsázkou samozřejmě, došlo tam k banální rvačce, proto je třeba tu věc zamést pod koberec, aby se v žádném případě neodrazila na dlouhodobě sledovaných zájmech v procesech řízení Indie a Číny, které, znovu opakuji, nyní realizují rozsáhlý program kulturní spolupráce, aby byla předána část znalostí o řízení společnosti z Indie, která je starověkým fašistickým státem a tyto znalosti uchovává do Číny. A Čína je musí zpracovat a uplatnit v praxi. Jedná se o pokus symbiózy dvou kultur. K čemu to povede, nevědí ještě ani sami globalisté, ale potřebují ty znalosti předat a formující se centrum koncentrace řízení v podobě Číny má potom tyto znalosti uplatnit při řízení světa. To je jedna věc a o žádný trest ze strany globalistů se v dané situaci nejedná.
Co se týká toho vzplanutí koronaviru, které zasáhlo Peking, tak to má principiálně jiný charakter. Má úplně jiný charakter. A vracíme se k tomu, že v Hongkongu po globální epidemii opět vzplanuly jakési masové protesty. Už jsme o nich mluvili a říkali jsme, že se jedná o jiný základ těch protestů, úplně jiný. A uváděli jsme příklad, proč v USA byly použity paintballové zbraně a proč byli protestující v Hongkongu poléváni hromadně z vodních děl modrou barvou. Protože před tou epidemií se jednalo o tu biomasu, která svou přítomností poškozovala integraci Číny, kontinentální Číny a Hongkongu a pěstování nové kultury. Bylo tedy třeba se tohoto radikálního segmentu zbavit, proto ti lidé museli být označkováni všichni. Zatímco v USA, kde si globalisté pěstovali nástroj pro přeformátování USA, bylo zapotřebí označkovat jen lidi z tajných služeb, z konkurenčních tajných služeb, kteří řídili dané protesty. A když se teď podíváme na to, co se děje v Hongkongu, tak co uvidíme? Že čínská policie už nepoužívá vodní děla. A co používá? Paintballové zbraně, přičemž velice kvalitní, dalekonosné. A protože ti, které je třeba označit, se drží daleko, tak snajper, jak probíhá ten zásah sklidňující protesty, snajper vyběhne dopředu do vzdálenosti, ze které může vystřelit na daného člověka a vystřelí. Značkují je paintballovými zbraněmi. A proč? Mluvil jsem už o tom minule, když jsme to probírali, že Čína teď má ten samý problém jako USA. Ta epidemie koronaviru, která byla v Číně, nevyřešila úkol střetu klanově korporativních skupin v čínském vedení. A část těch čínských klanově korporativních skupin z čínského vedení, která je ve střetu se Xi Jinpingem, není obeznámena s celým globálním záměrem globálního prediktora, za to má velice těsné vazby na americkou státní elitu, která zase čelí Trumpovi, ale ve skutečnosti globálním elitám, globálnímu prediktorovi. A ta zorganizovala na svém základě prostřednictvím svých důstojníků tajných služeb nové protesty v Hongkongu. V souvislosti s tím nyní ten úkol Číny nespočívá v likvidaci celého toho protestního segmentu, ale je nutné úplně stejně odhalit ty důstojníky tajných služeb, kteří plní roli seržantů a poručíků. Opakuji, že když je někdo oblečen v červené, aby byl vidět, tak je to animátor. Jen animátor. Reální velitelé jsou vždy schovaní v davu a stojí dál. Udržují mezi sebou zcela jiné spojení. Takže v Hongkongu tlačili celý dav dopředu. Ale na čem nám celý ten dav? Než ho celý probereme, mám na mysli pohled Číňanů, kteří uvažují stejně jako Američané. Dokud se budeme babrat s celým tím davem, než je všechny probereme, tak nám ujede vlak. Není tedy lepší do bojových řad policie postavit snajpry, kteří budou vybíhat dopředu na dostatečnou vzdálenost? Co vidíme v tom Hongkongu, že jakmile se policejní důstojníci ozbrojili paintballovými zbraněmi, tak se ti seržanti a poručíci, které je takto možné označkovat, stáhli do takové vzdálenosti, aby je z těchto zbraní nemohli zasáhnout. A ten čínský policista, snajper, prudce vyběhne kupředu, doběhne do potřebné vzdálenosti, vystřelí a označkuje, koho potřebuje. To znamená, že řeší úplně stejný úkol. Je třeba odhalit klanově korporativní spiknutí v čínských tajných službách, v čínském politickém vedení. Jakmile si je označkují, mohou si to s nimi začít vyřizovat. A co to znamená? To znamená, probíhající politické šarvátky jsou jedna věc. Ale když uzavřou hlavní město do karantény,
Tak co jim to dá do ruky proti jejich politickým protivníkům? Především je tak připraví o možnost manipulovat těmi protesty v Hongkongu, tou svalovou hmotou. Telefonicky to nestačí, někdo musí přiletět, něco dovést, dát nějaké instrukce, které nemůžete svěřit technickým komunikačním prostředkům. Všechno začne být úplně průhledné. Na jedné straně likvidují jedny paintballovými zbraněmi a ty druhé blokují karanténou. Okamžitě jsou tak odhaleny všechny řetězce jejich pohybu a okamžitě tak odhalíte ty lidi, kteří se nacházejí v čínském vedení a plánují spiknutí s provedením státního převratu proti Xi Jinpingovi. To jsou úkoly, které to řeší. Ta karanténa. Další otázka. Valerii Viktoroviči, až globální prediktor s konečnou platností sformuje z Číny nové centrum koncentrace řízení náhradou za USA, tak na úkor čeho bude zabráněno nebo předejito globální krizi valící se na svět ekologické, sociálně, politické a ekonomické? Díky čemu se globální svět na Zemi začne rozvíjet nebo alespoň se zárukou stabilně přežívat bez globálních krizí? Z čeho bude nové centrum koncentrace řízení formovat potřebné řídící zdroje? Nebude-li to díky vykrádání celého světa, jako tomu bylo při dominování USA? Řídící zdroj znamená moc, kterou je v praxi realizovatelná schopnost řídit. Znalosti znamenají moc. A materiální zdroje získáte ve výsledku toho, jak umíte řídit. Pokud nevíte, jak řídit stát, tak nic mít nebudete. To za prvé. Za druhé, my už jsme se dotýkali té věci, že svět je v podstatě uzavírán. Mluvili jsme o hroucení USA, o článku, který napsal Putin, o přestavbě světa. A mluvili jsme o tom, že na Západě speciálně vytvářeli zdání komfortního života, aby vyhráli ve studené válce s Ruskem se SSSR. Aby měli vývěsný štít, formovali Pax Americana. Pax Americana, svět po americku, ale znamenal, že 5% obyvatel spotřebovávalo polovinu energetických zdrojů světa a vytvářelo 40% světového odpadu. To je velice mnoho. Planeta něco takového nemůže vydržet. Proto byly USA od začátku odsouzeny a jakmile se zhroutil Sovětský svaz, byly na řadě USA. Ale na jedné straně se jim v Rusku to řízení poněkud vymklo z rukou a na druhé straně v USA státní elity získaly již takovou kvalitu, jaká znamená problém pro globální řízení, pro globálního prediktora? Ale ten úkol snížit spotřebu, abychom nezemřeli na vydrancované planetě, zůstal aktuální. A proto je tím úkolem, který řeší současná přestavba a ten velmi silný manévr, jakým je epidemie, pandemie, koronaviru, řeší to úkol snížení spotřeby všeho obyvatelstva na planetě Zemi. To znamená, že úroveň spotřeby musí několikanásobně klesnout. Komfortnost života musí několikanásobně klesnout. Jak to bylo dříve? Tam v Číně je levná pracovní síla, oni tam budou makat a my tady v Evropě jsme přenesli všechny ty fabriky do Číny a je nám hej. My se budeme bavit, jezdit na Ibicu, do Turecka, do Tajska či jinam a budeme v těchto přírodních koutcích nedotčených civilizací odpočívat. Ale tím, že tam přinášeli masový turismus, nerozkládající se odpadky, různou tu umělou hmotu a tak dále, ničili ekologii na planetě Zemi. Úkolem toho manévru a vůbec globálního prediktora spočívá v tom, aby lidi zůstali sedět ve svých státech a nebyli z nich vypouštěni. Jedná se o návrat přibližně do toho stavu, v jakém byl svět do roku 1970, kdy začal Sovětský svaz svými zdroji ve velkém zajišťovat komfortní životní úroveň západních států.
a díky takto uměle snižované životní úrovni v SSSR, díky neustálým deficitům zboží v SSSR byl zajišťován komfort a ten vývěsní štít spotřebitelského standardu Západu. Už tehdy to bylo zajišťováno díky okrádání Ruska / SSSR. Jakmile se Sovětský svaz upsal dolaru, tak tím zajistil tuto reklamní kampaň. Teď už to SSSR není a vliv USA je třeba odstranit, takže je třeba konečně provést akci na snížení spotřeby ve všech státech. Ve všech státech, takže všichni členové davu, veškerý ten dav, veškeré obyvatelstvo států v nich musí být upoutáno a začít se zabývat nějakou výrobní prací. Turismus zůstane výsadou bohatých, jak jim byl do roku 1970. To jen v SSSR se turismus začal rozvíjet přímo se zrozením sovětské moci. Jakmile skončila občanská válka, tak se okamžitě začaly rozvíjet různé programy ozdravné péče a kulturního rozvoje. V SSSR se turismus rozvíjel, protože to bylo jedním z ukazatelů toho, že u nás je dostupné každému občanovi to, co je na Západě dostupné jenom bohatým, a zajistili to samozřejmě bolševici, žádní trockisti. Takže úkolem je minimalizovat spotřebu na planetě Zemi, všude ji minimalizovat, a proto se Čína a Irán mají stát centry koncentrace řízení. Tento týden se rozhořel další skandál. Proč pak ta Evropa, když je Irán tak nedůležitý? Tak proč jde Evropa do střetu s USA s tím, že hodlá rozvíjet spolupráci s Iránem? Mohli by to hodit za hlavu a hotovo, vždyť na tom nezáleží, když se tou supervelmocí, kterou nelze přehlížet, stává Čína. Jenže ne, Irán se také musí stát centrem koncentrace řízení, aby pracovali v tandemu. Proto také Evropa navzdory USA dále rozvíjí svou spolupráci s Iránem. Dále. Jakmile ta pandemie uzavřela všechny ve svých státech, jakmile zlikvidovali masový turismus, tedy ještě ne s konečnou platností, jsou to velice silné procesy, které snadno nepotlačíte, funguje tu v různé míře setrvačnost. Ale hlavní je, jak to bude potlačováno, a každému se to bude dařit jinak. A jinak se to také bude projevovat v míře sociálního napětí v každém jednotlivém státě. Kdo si s tím poradí lépe, ten bude mít ve svém státě menší sociální napětí. Kdo hůře, ten bude mít ve státě sociální napětí vyšší. A co musí dělat? O čem se začalo mluvit? O návratu části výroby na území států. Někde budou vyrábět léky, někde šít oblečení, někde vyrábět potraviny a nebudou tam pracovat žádní importovaní gastarbeitři, tu výrobu nebudou převádět do jiných států, rozvinou ji ve vlastním státě. To znamená, že se lidé musí vrátit ke strojům a na pole. Obyvatelstvo států musí být zaměstnáno. Musí být zaměstnáno tak, aby zajistilo zdrojovou stabilitu svého vlastního státu. Ano, máme tu století nových technologií, digitalizace, ale lidé přece nejedí jakási abstraktní čísla, ale hmatatelné jídlo. Neoblékají se do čísel, ale do hmatatelného oblečení. A to všechno vzniká lidskou prací. Přebytečné obyvatelstvo musí být zaměstnáno v těchto výrobách. Na velkých fabrikách je možné vyrábět oblečení masově. Ale proč bychom to dělali? Ať je v každém městě nevelká dílna, kde si každý nechá šít oblečení, jako tomu bylo před vznikem té masové výroby konfekčního oblečení. Každý takový nákup bude pro rodinu opět událostí, k tomu se to bude vracet. Tam to všechno směřuje. Půjde o drobnou výrobu.
Do takové dílny asi nebudete umisťovat výrobní linky, které by to všechno zastaly. V krejčovské dílně budete pracovat s každým klientem jednotlivě a lidé budou zaměstnaní, budou mít práci. A další věc, co je vštípeno, co globalisté vštěpují do masového povědomí? Už jste slyšeli o takových hnutích, jako je child free, homosexuální manželství? Tím se v předstihu řeší ten problém, aby počet obyvatelstva na planetě Zemi nevzrůstal a reprodukce obyvatelstva probíhala jen v nezbytných mezích. Kolik lidí je potřeba pro výrobní cyklus státu, tolik jich má být. A pokud nějaký lídr státu nerozvinul v dostatečném počtu výrobu ve své zemi, nebo byly druhy těch výrob zvoleny nesprávně, takže nedokázali zajistit zdrojovou stabilitu daného státu, nedokázali zaměstnat všechny volné pracovní síly, tak pocítí sociální napětí ve svém státě. Bude tam vyvoláno, kdo vše dělá správně, ten má tak říkajíc všechny trumfy v rukou. A v těchto podmínkách využívajíce objektivních okolností k dosažení subjektivních cílů má Rusko prostě nedozírat jedné možnosti rozvíjet svůj stát, upevnit si své postavení subjektu globální politiky a získat postavení absolutně suverénního státu. Je třeba to využít. Proto znovu opakuji, že teď jde o minimalizaci veškeré spotřeby všeho obyvatelstva na planetě Zemi. Asi s výjimkou těch ultrabohatých, ne? Myslím si. O snížení počtu obyvatelstva na planetě Zemi a snížení masové migrace, aby se Země začala ekologicky obnovovat, vždyť už tu plavou celé ostrovy z plastových odpadů. Tou migrací má na mysli asi ten turismus především. To byla poslední otázka. Dnes jsme neustále mluvili, ostatně jako vždy, o tom, jak uhájit zájmy své i své rodiny. A chápeme, že to můžeme udělat jen když víme, jak jsou řízeny složité sociální supersystémy, jak máme jedny procesy podporovat a jiné potlačovat. Když nepodpoříme změny v ústavě, znamená to jeden stav Ruska, jeho rozčlenění, občanskou válku, somalizaci a ukrajinizaci celého Ruska. Jestliže ty procesy podpoříme, tak se staneme suverénním centrem koncentrace řízení na globální úrovni odpovědnosti. A o tom všem rozhodují masové statistiky. Člověka nelze zapnout, vypnout, musíte k němu proniknout. Mnozí jsou hluší kvůli svému podléhání módě. Chtějí být trendy, chtějí být in jako všichni ostatní. Tohle módní je a tohle není, je proto nutné každému vše vysvětlovat v klidu, vysvětlovat s ohledem na jeho životní okolnosti. Jestliže se o to snažíte a ve svém okolí lidem věci vysvětlujete, tak tím zároveň bráníte zájmy své i své rodiny, neboť se tak podílíte na vytváření masové statistiky. Zajišťujete si tím štěstí, mírové nebe nad hlavou, jak pro sebe, tak i pro své děti. A proto studujte tlusté knihy vnitřního prediktora SSSR zveřejněné do června roku 2018. Stávejte se konceptuálně mocnými, braňte zájmy své i své rodiny. Buďte šťastní, přeji vám mírové nebe nad hlavou. Do příštích setkání. Tak vážení a milí přátelé, to byly otázky a odpovědi z 22. června 2020. My děkujeme Valerii Pěkinovi, děkujeme za překlad paní Ireně a děkujeme serveru voda.ksb.eu, což je vlastně diskuze těch, kdo běžně studují koncepci sociální bezpečnosti a kdo chodí třeba i na stránky Levanetu, protože díky vodě.ksb.eu jsme se dozvěděli o tom, kde najít tento opět, tak jako vždy, skvělými titulky opatřený soubor. Vážení a milí přátelé, ještě jednou díky za pozornost, zakončíme znělkou a následuje kulturní večer. Pěkný večer vám přeji.